Já mám dojem, že už jsme si tady nějaký ten Pelikán od QSP představovali, ale moc si to nepamatuju. A určitě to nebyla verze z oceli CPM S35VN jako tady. Takže pro jistotu si představíme tuhle verzi z oceli S35VN a zelněné mikarty, plátěné. Krabička, tady je takový pěkný pouzdíčko s závěsem na ruku, leštící ubrousek. Jsou tady samolepky a popis nože. Ten mám před sebou taky, takže to tam necháme. A je to krabička, kterou vidím poprvé, takže jsme asi tenhle ten model neměli, nebo aspoň ne v tomhle luxusním provedení, protože to je takový šuplíček z boku. A to je pro mě úplná novinka, že se to takhle zašoupne. Tady je krásný šuplíček. Přilepit ze spoda na stůl a můžete to použít jako šuplík. Tak. Pěkná krabička, moc pěkná. Tohle je skálopevnej Wroncliff. Opravdu pečlivě zahnutej, zaoblenej. Nebo to může být i ovčí nožka. Sheep foot. Naopak rukojeť je taková zaoblená. Je to takový pracovní nůž, klidně. Jak teď jsem mluvil o těch ovcích, tak mě by seděl třeba k ovčákovi takovýhle nůž. Ale kamkoliv do přírody. Na denní nošení takhle ve městě je podle mě příliš velký, zbytečně velký, 4,75 v zavřeném stavu, flipper a opravdu rukojeť do plné ruky. Je zaoblená, je plná, je tady masivní kostra. To je v podstatě frame lock. Titaniový klip, propiskový. Ten spacer bude z G10. To je jo, černá G10. Takže velmi jistý, pevný úchop a široká Wroncliffová čepel z oceli CPM S35VN. Tu QSP ještě tak často nepoužívá, takže je to vlastně taková raritka. Ale postupně se k ní dostanou všechny ty čínské firmy. Začnou používat to nejlepší, co na trhu je.